Herní zážitek při sledování kanálu Showpad vám přeje herní magazín youzone.cz. Dámy a pánové, zdravím vás všechny na kanále Showpain, já se jmenuji Pavel. A v první řadě, než si málo řekneme o novém Call of Duty, poněvadž máme měsíc listopad a jako vždy Call of Duty musí být, jinak by to ve světě počítačových her prostě nefungovalo. Takže v první řadě jsem honem zavolej babičku, mámu, dědu, bráchu, možná i nějakou sexy ségru, protože právě přichází Let's Playerová série z kanálu Showpain. Já se jmenuji Pavel, dámy a pánové. Asi se Call of Duty už mám nějaký ten den nainstalovaný, ale prostě jsem musel být pořád jenom v práci, znáte to, musíme poslouchat šéfíky, běhat, jak ten žulin, jak to prase. Někteří z vás mi píšete, kurňa Showpain, nezapni ten skurvený počítač a začíná tačet to nový Call of Duty, hlavně netoč multiplayer, nebo tě z toho scvrkne, no takže pindoura v trenkách už mám brutálně scvrklýho, protože jsem neposlech. A multiplayer novýho Call of Duty jsem si prostě vyzkoušel. Dámy a pánové, připadal jsem si jak Duke Nukem, protože ten jackpack je strašně trapný, dámy a pánové. To ale vůbec nevadí, to jsme trošku přeskočili. Multiplayer rozhodně hrát nebudu, takže mě o to ani neproste, protože je to neuvěřitelně trapné. Připadal jsem si, jako kdybych viděl něco, co bych nikdy v životě vidět před svýma očima nechtěl. Každopádně, co nám přinese nový Call of Duty, se dozvíte právě v dnešní Let's Playerové sérii a já bych byl strašně rád, kdybychom konečně zůstali u nějaké herní série. Kdybychom pokračovali dále, to znamená, kdybychom dohráli nějakou hru na party až do konce a já si myslím, že série Call of Duty se mi bude líbit natolik, že to prostě dohraju do konce s váma. Někteří mi taky pořád píšete, ať začnu hrát tu novou FIFU 15, nebojte se, tato série bude pro vás brzy připravena. Já se na to strašně těším, protože v minulé Let's Playerové série jsme si ukázali demo verzi FIFA 15, odkaz uvidíte právě teďka ve videu, můžete se na to podívat. Tak FIFA se mi strašně líbila, podle mýho letos je Pro Evolution totálně v prdeli, můžete si říkat, co chcete, já jsem milovník Pro Eva, ale prostě tentokrát už Pro Evo je marný. Ale my jsme tady dneska o to, abychom si zahráli nový Call of Duty. Dámy a pánové, jsem první Let's Player, který natáčí Call of Duty, akorát přede mnou jich bylo nejméně 1000. No, nepočítám třeba super Let's Playera Flygana, který ho miluju. Normálně ho miluju, prasomuta, ale on to ještě neví. To totiž jeden z mála Let's Playerů, který nepatří ke komerčním prasatům, který nejezdí na nějaký ty kraftkony a takový ty podobný sračky okolo. A já mu v tom rozhodně fandím. No jo, prosím tě, už to jdu zmáčil, prosím tě, mamačka Fko. Vývojáři Call of Duty chtějí, abych si zničil klávesnici. Mačkej! Mačkej! Dobře to dopadlo, dámy a pánové. Jak je splašený chudák, vůbec neví, která vě. Jinak mi nezapomeňte čekovat facebookovou stránku www.facebook.com/showpain. Nezapomeňte podpořit nový web showpain.tomobil.name, kde je anketa o vašeho nejoblíbenějšího youtubera, pro kterého můžete dát hlas. Každý hlas se, dámy a pánové, počítá. A aby nebylo málo, jsem tam i já. A to vůbec nevadí, na to se vyserte, hlavně čumte na moje videa, protože to je strašně důležitý. Pravá strana myši. A teďka se odepnu asi levou stranou. Ty vole, já jsem prostě dobrý. Nejsem já náhodou prase. S
Ečkem se otvírají dveře, to jsem taky nikdy nevěděl. Oh, welcome to the Chomutov, takhle vypadá, dámy a pánové, Chomutov, vidíte ten mrakodrap? To je střední odborné učiliště pražská, ale nechte si to pro sebe. Tam jsem se učil, no, učil jsem se výborně, pár gulí jsem měl, no ale to nevadí. Jdeme do action, dámy a pánové. Teď mi to připomíná efekty jako u Battlefieldu. Dobrý jump, kámo, ty piješ Red Bull asi, co? Ty vole, něco jsem hodil, kurva! Jsem si řekl, že u Call of Duty si prázu kvečkem zbraně. Já tady tu zbraň nechci, ale... Tady to je lepší kaliber. Zabo! Dobře to dopadlo. Grafika u Call of Duty vypadá určitě rozhodně líp než u série The Ghost. Právě jsem si zapl jackpack, dámy a pánové. Asi mám skočit. Já! Jinak, taky mi píšete, kurva ty praso, mu to začí natáčet při 60 FPS, protože YouTube to začalo podporovat, takže Call of Duty teďka běží na 60 FPS. Jsem velmi zvědavý na nový codko, zatím se mi to líbí. A už běžím ty prase. Kurva, svoji přítelkyni musím poslouchat, práci musím poslouchat a ještě ve mi nějakej mamrďák říká, co mám dělat, no tak to se z toho poseru. Ty jsi nějaký robot? No asi jo, normálně, Metal Gear Solid, Solid Snake. To jsi posral, kámo. Do prdele! Takhle by to nešlo, kámo. No no, jsem ho trefil. No a je to, netrvalo to moc dlouho, tento útok. Mám vlízo nějaký káry? Ty vole, já si utíkám, ne? To si dělá prdel. Blbej začátek. Call of Duty single player je trošku jinačí. Ty dostaneš headu, ty prase. Dobrý saltičko. Tak tam vlez už. Co to je, pane bože, tady to? Aha! Vylez! Pane bože, vylez!
Aha, takhle se skáče. Double jump jak svině. Tak tady to Call of Duty mi začíná srát, dámy a pánové. Tak kde je kdo? A tím nikoho nevidím, žádný prase tady nevidím. Tenhle s ten nápas s tím jackpackem, nebo s tím větrákem, tady je tyvo sniper. To je uchylák. Nazdar. Mě zůstat, dámy a pánové, pouze na papíře, protože to je strašný. Hoši týmu, to mám zabít všechno. Nejstrašný ruška. A takhle se hází granát. Co to je? Pane bože, lítající granát, dámy a pánové. Kurva, přebijím, ne? A tady máš jedno granát a ty vole, doufám, že si tě najde ty uchyláku. Dobře, automatický granát vyšel. Ty vole, já bych ten mulťák mohl hrát, ale jako. Headky rozdávám v single playeru velmi dobře. Zase budu muset skákat. Jo. Dobře, zvládli jsme to. Zvládli jsme to dobře. Sice pravda, že Call of Duty museli jste počítat s tím, že jednou vyjde prostě hra, která bude hodně z budoucnosti, ale Call of Duty by udělali líp, kdyby radši trošku vylepšili. To co je toto? To nám ukazuje, kam se máme dostat. Zrovna mi dal pěknou řepu. Ty vole, zdechl jsem jak paprika teďka. Jsem si vzal asi špatnou zbraň nějakou do rýke. Ono to po mě střílí. A oni jsou tam z druhé strany. Tak tady máš jednoho granáta, ty prase. Říká clear. Tak je to asi clear. Co to je? Reloaded, OK, došli mi náboje. Jsme nějakým vlaku nebo... To si posral. To nerozdecháš, kámo, protože ty vole, jak vidíte sami, prostě já jsem zabiják. Zabiják jak svině. Ty vole, sorry, kámo. Po někom jsem hodil granát.
No holka, ty jsi ale kus. Takovou mi nikdy nebudu, doufám, že se na toto video nekouká moje bára, protože by mi doma rozbila hubu a už nikdy bych nemohl, no víte co. Já mám to otevřít, to si neumíte otevřít, vrata vy prasata. No asi neumíte. Modrý! Už jsem se chystal, že jim rozstřelím kebule. Yep, bych ti radil, kámo. S nima nebudeme asi bojovat. Oh! Však jsem se vás ptal! No to kdybych věděl, hoši, já jsem myslel, že to je moje a vůbec jsem věděl, co jsem toho dělal. Ten se chce proplazit pryč. Měl to marný hoch. Jdeme zase do mě jednu střílit z balkona nebo odkaď co si zač. Dobře jsem tě zachránil, Williamsi! Hahaha! Přímo do majece otrfl, dámy a pánové! Poprdě, ale to jsem neudělal dobře. Tak na to asi nemám. Nazdar. Hochu, přebijím kámo, lídej mě. Ti dám takový kontakt, že ti bude špatně. Můžu tam skočit? Neseru se s tím. Hej máš ty šmejdy! Zatím si to dáváme tady s klubem. Pojďte hoši, pojďte.
need to get eyes on the demo team. Mitchell, over here. There's the heavy puncher. Demo team should be nearby. Over there! Shit. They're KIA. Okay. Okay. I see their explosive packs. We can still... Tady máme buď co jsou rukojmí, nebo jsou... No. We're not. We wait for another demo team and that launcher's gonna move position. I'll get the charges, sir. Just give me cover. You sure will? Yeah. I can make it. Okay. Mitchell, go with Ayers. We'll cover your movement. Let's do it! Žádný problém pro Šoupejna. Začíná to být trošku velký problém. Odkaď! Aaaa! Ty blbečku, si myslíš, že jsem takový teplej? Tak to jsem si nasral do kalhotek! To jsem nečekal, že tam vylítnou. Doufám, že nebudu začínat. A to byl papír. Dechni ty potvora! Kam se plazíš? Ten je proti mě! Time charge, grab him! Hostile, on the balcony! Contact, 10 o'clock! Well, that launcher is heavily armored. You're gonna have to find an access panel and grab the charges in sight. Copy that, sir. Mitchell, on me! Okay, let's make sure these men didn't die from nothing. Moc jich tady není, jenom pár prasat.